na nějaký režim trasce, 86%, letadlo akceleruje. První fallout je v 80 uzlech, což je asi 150 km za hodinu. Tak, tahejte. Super. Tak, a teď pozor na ten efekt, protože budeme se potlačit, povolte ruce, povolte. A najdou kostičkou, jdeme do toho křížku, jo? Protože kdybyste tahal celou dobu už takhle nahoru, tak se vám stane, že z toho nevystanete. Tak, teď to letíte skoro jak autopilot, takže je hezký. A vyzkoušíme si stoupat do 15 000, jo? Jde dolů, teď, jo, když se podíváte před sebe, tak budete přistávat tady na pojezdovku, jo. No, tak teď co s tím budeme dělat? Nic, už je to zamatu. Já to pošlu na taxi. Tak to není. Takhle musíte začít podrovnávat, takhle... Jsme prdeli. No ne, tak... No, už jsem to rozhodil. Tak přistaňte třeba na tu pojezdovku, ale rovně. A stáhněte plyn levej, plyn na volnoběh. A vy netahejte příliš, jo? Srovnejte si letadlo. Srovnám letadlo, jo? Takže jsme přistáli, jsme asi pomožili nějaký sloupy tady. 400. Approaching minimums. 200. Pojď mi holka, vole. 100. 50. 40. 30. 20. 10. Dobrý. Ty mám do peří, jak to posledil? On ty mi vzal... Ne, neposledil, já jsem si to... Ještě to možná bude líp na to. 400. Jsi moc nahoře, pojď dolů. Dobrý. 300. Approaching minimums. 200. Zvedni to trošku. 100. 50. 10. Tlačte, k sobě tahejte. 30. A jdeme na příják. 10. Dobrý, takhle to nechte. Takhle to nechte celou dobu, levá noha. Dobrý, a sedě dole. No. Trošku. Jo, ještě. 300. Approaching minimums. 200. Teď zase bacha na ten příkrý sestup, nejste taky poplář. Ale 737, 50. kolega stáhne plyn. Vy to nechte tak, jak to je. Netahejte, stáhněte plyn na volnoběh, super. A vy to jenom nechte, jo? A počkejte, až se to samo sedne. Jo, jste tam, krásně. Takže... No, jste nízko, že jo? A teďka... Dobrý. 10. Ty vole! No. Málo položení.